Dámy a pánové, věnujte mi pozornost. Náš program bude teď pokračovat ukázkou mladých hasičů. Děti si pro vás připravili dvě disciplíny, které plníme na soutěži prakticky pořád. První disciplína je taková modifikovanější, přidali jsme jim pár překážek. Je to štafeta požárních dvojic. Děti za úkol budou mít překonat všechny překážky. Tady do toho hydrantu, jak stojí před váma, tak napojit hadici, natáhnout hadici a potom i tu hadici smotat a přinést ji vlastně zpátky do cíle. Cíl je ten kužel, děti se schromáždí tamhle za kuželu. To je první úkol, který jsme jim připravili, a druhý úkol, takovej ten, co je pro nás taková ta střešnička na dortu, to je požární útok s vodou. My tady máme výjezdovou jednotku, jak jste slyšeli, ale máme tady i děti, kteří dokážou ten požár taky uhasit. Takže my jsme si pro ně připravili takový modifikovaný požár. Uděláme tam dva kužele, to bude hned následovat potom, po tuhletý disciplíně. Takže tam dětím tam postavíme dva kužele a jejich úkol bude dostat vodu z kádě, která je připravená za hospodou, právě na ty kužely, a co nejrychlejším způsobem, bezpečným, samozřejmě ten kužel strefit. Takže doufám, že se jim to povede, děti jsou šikovní, a na závěr úplně toho představení, až skončíme s tou druhou disciplínou, tak vám děti řeknou náš takový bojový pokřik, který tady máme v hořadech před každý soutěží. Takže dobře se bavte a držte jim palce a snad se jim to povede a zatleskáme jim. Děkuju. Tak jsme seřazený, palec nahoru, jsme seřazený, všichni víme, co máme dělat, perfektní. Takže já vám to odstartuju jako na soutěži, ano. Takže první poběží kapitáni, ty kapitáni budou mít za úkol překonat překážku, překonat druhou překážku a postavit se k tomu kuželu. Nic jiného ty kapitáni nedělají. Pak poběží druhá dvojce, ta samozřejmě má za úkol vzít hadici, provnici, zapojit to do toho hydrantu, překonat překážku a zařadit se za kapitána. Třetí dvojce to rozpojí, zařadí se za kapitána a poslední dvojce smotá hadici a zařadí se za kapitána. Tak uvidíme. Závodníci na místa, připravte se. Pozor! Tohle jim dělám vždycky, aby čekali. Teď! Tak, překonal překážku, běží okolo hydrantu, pomalu. Ať se kvěste. Dáma má přednost, jsme si říkali na tréninku, takže první, ano. A vedle kuželu. Výborně, dáváme pokyn k druhýmu. Další chcem hadici. Zapojíme do hydrantu, předáme provnici. Výborně. Výborně. Natáhneme, pomalu, dobrý. A překonáme překážku, jeden po druhým. A postavíme se vedle kapitána. Vybíhá rodina Kopčáků. To jsou sourozenci, ty to odpojí. Emička to odpojí. Krišto tam měl zůstat a pomocí to odpojit, ale nevadí. Dobrý, super. Tak, a běžíme do cíle, super. Překonáme překážku a zařadíme se za kapitána. A vybíhá ještě jedna dvojce, další dvojce. Jedna dvojice má odpojit provnici, druhá dvojice má smotat hadici. Takže odpojíme, odneseme provnici do cíle a smotáme hadici. Sválně, jestli bude první kluk nebo holka. Klárka je mladší kategorie a dělá to závodně. Každou soutěž smotá hadici, takže má určitě trénink. Ale Adam je šikovný. No, dokonce, výborně, Adame, super. A dobrý, Klárky. Tak, překonáme. Super, zastavíme kapitánem. Tak a tímto první disciplína končí. A půjdeme na tu druhou. Děkuju. Všichni máte, víte, co máte dělat? Nikam nechvátáme, zapojit na jistotu, ať se to nerozpojí. Ano, kdyby nějaký problém, tak si poradím, pomůžeme. Klárko, kdyby nějaký problém, tak tam zaběhneš, jo? Závodníci na místa, připravte se. Pozor, teď! V klidu, zapojíme, v klidu. Tak, odneseme troják na místo.
Děkujeme moc, děkujeme. Doufáme, že se to líbilo a zase někdy na soutěži. Děkujeme, uvidíme se. Výborný dneska, super. A teď všichni dáme do toho cukrovou vatu.